Takže čau, jsem Medi a vítám vás na kanále Fotbalový deník. Dnes si otevřeme opět pět balíčků z Panini. Plus, kdyby někdo chtěl vyměnit, napište mi, já vám pošlu své fotky přes Messenger nebo přes Facebook, můžeme vyměnit. Takže my se vrhneme na první balíček rovnou, nebudu to nějak protahovat. Uvidíme, co tam bude. Já doufám, že se dneska poštěstí a první samolepkou je Bruno Valdes, tak bo, nezačali jsme hvězdou, většinou začínáme hvězdou, ale nevadí. Pokračujeme. Máme tu dalšího hráče na výměnu a tím je Radamel Falcao. Sem dávám, teď jsou na výměnu. Máme jich ještě asi 8 dalších. Třetím hráčem dnešního pick openingu je Marcelo Brozovič, který ho tak na 50% mám. Jsem si jistý, takže se dám mezi ty nový. A pokračujeme druhý tou samou lépkou. Kane nejlepší střelec, Courtois nejlepší brankář a Mbappé nejlepší mladík. Tak to 100% nemám a jsem rád. A poslední samou lépka. FIFA Fair Play, Španělsko vyhrál trofej Fair Play. Vlastně nevím za co, teď už si nespomenu, ale myslím, že to bylo něco proti Iránu. Jsem si úplně jistý. Pokračujeme balíčkem číslo 2. A já jsem upřímně zdravý, co tam bude. První samolepka je Andrea Raggi, Ital, který působí v Monaku jako střední obránce. Druhou samolepkou Stefan De Vrij, takže další duplikát. Stefan letos nehraje nějak, že by vyčníval, ale myslím si, že kvality určitě má. Třetí samolepka je Klojson, tak toho 100% nemáme podle mě na další Brazilec. Už vlastně ne další Brazilec, to byl Ital. Pardon. Brazilců ještě moc nemáme. No a pokračujeme ještě tou samolepkou a tou bude Carlos Vargas. Toho taky nemáme, z Mexika. A poslední samolepkou tohoto peku. Lewin Kurzawa! Tak to je hodně pěkný. Lewin, myslím, že letos nenastupuje zase tolik, jako nastupoval loni. Ale víte co, hrajete v PSG, nemůžete si stěžovat na nic. Pokračujeme dalším balíčkem. Zatím teda, že bychom dostali nějakou velkou věc, to se říct nedá. První samolepka tohoto peku je Fabrán Torres. Takže třetí duplikát tohoto peku openingu Španěl z Valencie. Toho už máme, pokračujeme. Dimitrijem Kombarovem, který byl i na mistrovství světa za Rusko, jako jeden z těch starších a zkušenějších hráčů. Když se podíváme na třetí samolepku, jak se nachází kdo? Julian Weigl. Včera jsem četl, že plánuje přestoupit někam, jelikož on a Kagawa moc nenastupují. Takže tak, pokračujeme ještě tou samolepkou tohoto pick openingu a to je Andres Ibargen, což je Kolumbiec. A poslední samolepka. Ojejoj, kanadský a japonský ženský národní tým, tak to je zajímavý, na to se ještě podívejte. To jsem fakt nevěděl, že tam jsou ženský ani, tak to je hodně zajímavý. Že tam jsou i ženský národní týmy. Podíváme se na předposlední pack tohoto pack openingu. Budu rád, že se mnou budete chtít vyměnit, aspoň si navzájem vyměníme své duplikáty a doplním alba. A my se vrhneme na předposlední volíček a prvním hráčem je Fernando Gaggio. Už podle mě na Argentinec a opravdu je to Argentinec. Ido, pardon. No a pokračujeme druhou samolepkou a bude to další hráč z Moskvy. Ze Spartaku a je to Aleksandr Šlarinkov. Toho neznám, takže němu nebudu nic říkat. Pokračujeme Joao Pedrem, to je taky blbý jména samý. Joao Pedro, toho neznám, znám jinýho Brazilce a to je Suárez a ten nám padl minule. Čtvrtou a předposlední samolepkou tohoto peku je Lisandro Magalán. Tak ty jména tyko jsou fakt hrozný. Dneska peklách nemáme žádná věc zatím moc. Pojď, že se to zničilo. Pojď. To už je lepší. Fauzi Gulam. To není špatný. Tento hráč dostal nedávno Team of the Week kartu a patří k největším, no, největším tahounům ne, ale patří k tahounům Neapole. My si rozbalíme poslední balíček. Já jsem zvědavý, co tam bude. A chtělo bych nějakou hvězdu, protože tím nám fakt nic nepadlo. Tak uvidíme, co bude na první samolepce a bude to hráč. Matias Vecino, uruguayský reprezentant. Já jsem ani nevěděl, že hraje v Interu, to jsem ani nevěděl. Každopádně hraje tam Matias Vecino a nám padl paličku, takže super. Pokračujeme samolepkou číslo 2, kdo tam bude. Marcel Schmelzer, tak to je hodně sympatické. Padl nám srdcař z Borussia Dortmund, jeden z hráčů, který jsou nejdéle v klubu. A já si myslím, že toto je určitě velká posila.
třetí v pořadí samolepka je Japonsko vítězí. A teď si nejsem jistý, jestli tohle to máme. Máme něco s japonskýma ženskýma, ale podle mě je to něco trochu jiného. Každopádně možná to bude na měnu. Teď to ještě nevím. Pokračujeme. Před poslední samolepkou. Let's go. Něco dobrýho. Ivan Rakitic. Tak to je hodně pěkný. Tak to je hodně pěkný. Ivan Rakitic, když se na něj podíváme. Tak to vypadá. No a poslední samolepkou tohoto openingu je znova Weigl, takže je duplikátek. Já si jako vezmu album a podívám se, koho už máme a koho ještě ne. Takže mimo těchto čtyř samolepek, který máme jako duplikáty, jsem zjistil, že máme ještě tyto tři z dnešního pack openingu, a to je toto Japonsko, tento borec Valdez a Brozovic. K tomu máme ještě dalších 8 samolepek, no a dá se říct, že raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Sedm samolepek z 25 duplikáty, to je docela dost už bohužel, no, takže já budu rád, když to se mnou vyměníte. Každopádně pro toto video by to bylo dneska všechno, já se s vámi loučím a u dalšího videa čau.